Strana 2, cvičení 3, přečteme si zadání. Porovnejte čísla pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Takže podíváme se na úlohu A a to je jednoduché. Když mám 4 koruny, je to méně, když, než, když mám 6 korun. 40 a 64 deseti koruny je méně než 60 korun. 400 koruny je méně než 600 korun. Porovnávám 9 a 8. 9 je větší než 8. 9. 10 korun je větší než 80 korun. 900 je větší než 800. Pojďte mi napovídat, 20 porovnejte se dvěmi. Větší. 40 porovnejte se 400. Menší. 300 porovnejte se 30 větší. Tak a už mě napovídejte. Říkejte už jenom větší, menší, rovná se. Větší. Menší. Ano, 700 rovná se 700. 320. Ne, 320. 300 porovnejte s 20. Větší. Menší. Menší. Tak, pro jistotu zkontrolujeme. Výborně. Zopakovali jsme si ty nejjednodušší příklady do tisíce na porovnávání čísel.